Je to tak. Na televizi Barrandov přinášíme další tajemství filmů a seriálů. Tentokrát o svatbě upírů. Vítám vás. Krvavé příběhy o upírech byly vždy vděčným tématem pro mnoho filmových režisérů. Nabízely dostatek tajemné atmosféry, vášnivá, ale smrtící stvoření noci a hlavně kolem jejich mytologie bylo možné vytvořit fungující příběh. Tedy pokud jste dodržovali jasná pravidla žánru. Těmi většinou byl strach upírů z česneku, smrtící sluneční paprsky a taky kříž, který při doteku s upírovou pokožkou dokázal vypálit hodně bolestivý cejch. Upír byl zároveň velmi často zobrazovaný jako jakýsi sexuální symbol lákající do svých spárů nevinné pany. To pramenilo hlavně z historie, kdy si podaní po večerech vyprávěli u svíček příběhy o šlechticích žijících v zámku nad jejich vesnicí a snažili se usměrnit své dcery, které toužily po bohatém princi a životu v luxusu. I scénárista, režisér a producent Jaroslav Soukup se tímhle tématem nechal zlákat. Natočit lehce mrazivou komedii o upírech bylo dlouho jeho velkým snem. A v okamžiku, kdy se tahle bledá monstra spojila s jeho jménem, bylo jasné, že nepůjde jen tak o ledajaký snímek. Jmenuji se Richard Bancroft a jsem Angličan. Na tuhle cestu jsem se tak těšil. Vylodili jsme se v Janově, kde strýc prodal bavlnu a teď míříme do Prahy. Vlci! Strýčku, vlci! Co vlci? No většinu. Jak jen může spát? O tomhle se mi vždycky zdálo. Dobrodružství, divoši, krásné ženy. Třeba nějakou zachráním. Zamiloval jsem se rychle a na první pohled. Tohle je opravdu to, o čem jsem četl jenom v románech. Ale neměl jsem zachránit já jí. Soukup se narodil 19. listopadu 1946 v Plzni. Poté, co vystudoval Pražskou filmovou akademii muzických umění, obor hraná režie, pracoval několik let jako asistent. V té době natočil i několik úspěšných dokumentů. Jeho srdce ale patřilo hrané tvorbě. V té debutoval v roce 1976 jako jeden z režisérů povídkového filmu Boty plné vody, který vyprávěl tři samostatné příběhy o členech pohraniční stráže, kteří hlídali šumavskou hranici.
K režii svého vlastního snímku se dostal o 3 roky později a i v něm šlo o obranu našeho pohraničí. Jmenoval se Ztracená hranice. Soukup využil své dokumentaristické praxe a velmi syrově vykreslil těžké podmínky, ve kterých lidé v okolí hranic těsně po konci druhé světové války museli žít. Zlom v jeho filmařské kariéře přišel v roce 1982, kdy nadšeným divákům představil svůj vítr v kapse. Soukup měl velký dar rozpoznat, co v kinech zrovna chybí. A v polovině 80. let to rozhodně byly hlavně filmy pro mladé lidi, které by se zabývaly jejich problémy. Když pak do hlavních rolí obsadili ještě Lukáše Vaculíka a Sagvana Tofiho, bylo jasné, že půjde o snímek, který bude fungovat. A fungoval. Do kin na něj přišli bezmála 2 miliony diváků, což nikdo z producentů nečekal. Vaculík a Tofi se stali idoly dospívajících dívek a Soukupovi se po dlouhé době povedlo do české kinematografie přivést fungující hereckou dvojici, mezi kterou to neuvěřitelně a přirozeně jiskřilo. Není se tak čemu divit, že s oběma svými objevy natočil později i další snímky Láska z pasáže a Kamarád do deště. V roce 1987 uvedl do kin svůj diskopříběh, no a tím potvrdil, že patří mezi naše komerčně nejúspěšnější režiséry. Zdálo se, že mu nic nestojí v cestě, jenže potom přišla sametová revoluce a poměry v československé kinematografii se znatelně proměnily. Na tvůrce už nedohlížela přísná ideologická rada v čele s bandou cenzorů. Tuhle pozici vlastně plynule převzali peníze. Abychom byli přesnější, lidé, kteří byli ochotní své peníze do filmu investovat. Soukup se rozhodl k poměrně logickému kroku. Natočit pokračování svých úspěšných filmů a nechat v nich jejich hrdiny vypořádat se s nově nabitou svobodou. Jenže to tak úplně nevyšlo. Kamarád do deště 2, příběh z Brooklynu, měl ještě docela slušnou návštěvnost, ale z druhého dílu disco příběhu se stal projekt, který by sám režisér ze své filmografie prý nejradši navždy smazal. V tomhle nepříliš radostném období si Jaroslav Soukup vzpomněl na knihy starého irského spisovatele Sheridana Defanu, který proslul hlavně svými temnými gotickými povídkami. Ty se hemžily nejen upíry, ale i monstry a nemrtvými. A toho přivedlo k nápadu natočit hororovou komedii, která by si vzala na paškál celý upírský žánr. Ke scénáři přizval svého dlouholetého kamaráda a kolegu Miroslava Vajce, který s ním spolupracoval na většině jeho projektů. Trojici potom doplnil další Soukupův kolega Jaroslav Vokřál. Scénář tak sice vznikal, jak se říká, v dobré společnosti, ale zůstalo v něm několik slabších míst a nelogických nejasností, které diváci výslednému snímku neodpustili. Největším problémem bylo, že tvůrci úplně nedbali na pravidla upírských filmů. Často je porušovali, což je v žánru parodie velmi tenký led. Největším problémem ve fázi příprav bylo samotné schánění peněz. Soukup trval na tom, že film nesmí vypadat lacině a připomínat papundeklové stavby, které filmaři k ošálení očí diváka často používají. Rozpočet se vyšplhal na úctyhodných 23 milionů korun. Dát dokupy tuhle částku znamenalo pro Jaroslava Soukupa téměř 3 roky každodenního obcházení možných koproducentů a partnerů. Když měl peníze konečně po kupě, zbývalo mu už jen najít do snímku ideální představitele všech rolí. O Jaroslavu Soukupovi je známé, že během castingů vůbec nedbá na to, jak moc je jednotlivý herec známý nebo populární. Jde mu hlavně o to, aby byl svou vizáží a talentem co nejblíž jeho představám o dané postavě. Roli zamilovaného mladíka Richarda, nebo chcete-li Richarda Bancrofta, získal Rudolf Hrušínský, pro kterého měl režisér slabost už od prvního disco příběhu. Opravdovou hvězdou snímku se ale stala představitelka tajemné Olivie, do které se Bancroft zamiluje, i přesto, že je tak trochu zvláštní a její rodina vychází ven výhradně v noci.
Soukup původně uvažoval o modelce Simoně Krajinové, ale nakonec si vzpomněl na drobnou zpěvačku, se kterou před několika lety pracoval a která ho naprosto uchvátila svojí pracovitostí a schopností se na každý projekt stoprocentně soustředit. Na Ivetu Bartošovou. Té bylo v době natáčení 27 a byla na vrcholu své pěvecké kariéry. Přesto zůstávala skromná a možnost zúčastnit se jako herečka takhle velkého projektu brala jako výzvu. I samotný Jaroslav Soukup byl ze vzájemné spolupráce nadšený a mnohokrát prozradil, že to byla právě Iveta Bartošová, kdo na Svatbě upírů pracoval nejvíc. A to hlavně proto, aby se vyrovnala ostatním profesionálním hercům a snímek svým výkonem neskazila. Ve snídani s Novou na ní Jaroslav Soukup zavzpomínal takto. Krásná holka, křehká a příjemná. Ona byla perfektní lidsky a co se týká práce, tak byla poctivá a opravdu dřela. Neměl jsem s ní sebe menší problém. Vždycky přišla připravená. Bylo na ní vidět, že se na tu práci těší. Opravdu dřela. Prostě mám na ní jen ty nejhezčí vzpomínky. Stop si. Já ti neublížím. Jak je možný, že jsi zhůru ve dne? Odejď se mnou. Teď? Hned? Ty se nebo nejsi upír. Ty se mě bojíš. Ne. Já tě miluju. Musíš se rozhodnout. Ale co strýček? Já tě miluju. Tebe taky, miláčku. Chlapče, ty blouzníš. Zmasakrujeme je. Nemilosrdně. Do posledního upíra. Dneska. Už teď? Jdeme na ně. Je nejvyšší čas, pánové. Zatímco Bartošová s Hrušínským měli na starost hlavně milostnou linku příběhu, o hrůzu se postaral naprosto vynikající Viktor Price, který si s chutí zahrál démonického hraběte Kronberga. Na scény s ním je dodnes radost koukat, protože z něj čiší démonická energie, kterou v žádném jiném projektu neměl příliš šanci ukázat. Humorné situace potom připadly na neméně skvělého Petra Nárožného, který si zahrál strýce hlavního hrdiny Archibalda. Ve snímku se v menších rolích mihlo mnoho dalších známých tváří. V roli potulného mnicha jste třeba měli poslední šanci vidět na filmovém plátně Zdeňka Řehoře, který pouhý rok po dokončení filmu zemřel. Operního zpěváka Alfieriho si s chutí zahrál Oldřich Wiesner, který později přiznal, že všechny písničky, které jeho postava ve snímku zpívá, odspíval on sám. Upozornění, přátelé. Občerstvení se koná až po koncertě. Ano, ano. Ne jako minule.
on je boss. Koncertě. Protože Jaroslav Soukup chtěl, aby všechna prostředí vypadala co nejuvěřitelněji, většina obrazů se natáčela v reálných prostorech. Filmaři tak nějaký čas strávili ve Valticích, na hradě Hořín, anebo na zámku Bzí, nedaleko Týna nad Vltavou. Kvůli častým přejezdům štábu tvořili většinu komparzistů lidé z okolních vesnic, kteří si nemohli spolupráci s filmaři vynachválit. Jediným problémem bylo jídlo. Někteří totiž na place nepochopili, že připravená hostina na stole je pouze rekvizita a s chutí se pouštili do svých porcí. Když potom měli dlouhou chvilku mezi záběry, tak z placu kradli brambory, které si opékali na ohni a bylo jim fuk, že rekvizitáři už nemají z čeho doplnit. Filmu Svatba upírů nelze ani po letech upřít vynikající a hlavně atmosférickou vizuální stránku, kterou měl na starost ostřílený kameraman Vladimír Smutný. Menší problém nastal při honičce mladého Bancrofta s knížetem upírů na hřbitově. Ten byl totiž celý uměle vytvořený filmaři. A protože se herci do svých výkonů opravdu opřeli ze všech sil, pozorný divák si nemohl nevšimnout, jak se některé náhrobní kameny kývaly při sebemenším dotyku, což tak úplně neměli. Pro Rudolfa Hrušínského a Ivetu Bartošovou se stala Svatba upíru významná i tím, že se během jejího natáčení do sebe zamilovali. To ale oba drželi v tajnosti a většina lidí ze štábu si jejich letmých pohledů a úsměvů vůbec nevšimla. Dokonce samotný režisér filmu se o jejich románku dověděl až o mnoho let později. Přestože se jednalo o vášnivé vzplanutí, nemělo dlouhého trvání. Iveta Bartošová už v té době chodila s Ladislavem Štajdlem, který sice občas měl i jiné ženy, ale své partnerce jiné podobné úlety rozhodně neschvaloval. A tak Iveta musela svůj nový vztah razantně ukončit. Ve své životopisné knize o tom napsala. Láďa měl za vztahu se mnou i jiné ženy. Deptalo mě to a románek s Rudlou byla vlastně taková moje odpověď. Udělala jsem to kvůli sobě, aby přežilo mé ego a abych v sobě jako ženská měla trochu hrdosti. Bylo to romantické. Rudla mi dokonce na dveře mého pokoje napsala rtěnkou miluji tě.
Věděla jsem ale, že ten vztah nemá smysl. Byl to zkrátka jenom úlet. Tím ale celý incident neskončil. Steidl byl jako smyslu zbavený a Bartošové zakázal jakoukoliv komunikaci s lidmi kolem filmu. Dokonce nesměla jít ani na slavnostní premiéru, na kterou se moc těšila. Podle jednoho z jejich kamarádů se zavřela ve svém pokoji, kde pak proplakala 3 dlouhé dny. Právě nešťastná láska vedla i k jejímu prvnímu pokusu o sebevraždu, kdy se předávkovala léky, které zapila alkoholem. Naštěstí ji včas objevil právě Steidl, který ji nechal vypumpovat žaludek a zachránil jí tím život. To chtěl ale před kolegy a veřejností ututlat. Bál se totiž, že by Iveta musela podstoupit psychiatrickou léčbu, což by mohlo ublížit její skvěle rozjeté kariéře. I když pro ní svatba upíru nakonec neměla zrovna dobrý konec, pro její fanoušky je dodnes příjemnou podívanou, ve které dodnes mohou obdivovat, jak si Iveta naplno užívala natáčení, o kterém dlouho snila. Svatba upíru měla premiéru 29. září 1993 a nebyla přijatá zrovna s velkým nadšením, za což mohlo asi nejvíc špatné načasování. V době, kdy šel do kin, se totiž začal promítat i jeden z největších amerických blockbusterů 90. let. Jaroslav Soukup na období krátce po uvedení snímku zavzpomínal následovně. Ten film mám strašně rád, i když měl smůlu v kinech. A proč? Společnost, která nasazovala filmy do kin, ho nasadila nešikovně v době, kdy šel do kin i nějaký Jurský park. Tady nikdo tehdy nevěděl, co to je. Ty bláho, to bylo smrtící, protože samozřejmě ten Jurský park, ten udělal snad 1 000 000 diváků v kinech. To bylo zjevení a celý národ na to chodil. No a samozřejmě na nás přišlo asi 270 tisíc diváků. Přestože se svatba upíru nestala úplným hitem a při rozpočtu 23 milionů vydělala jen necelých 5,5, oslovila řadu diváků, pro které se stala kultovní záležitostí, ke které se dodnes s chutí vracejí. Už jen proto, aby si připomněli jednu z našich nejpopulárnějších zpěvaček. Slibujete, že se nikdy nerozloučíte a budete spolu snášet dobré i zlé až do smrti. Ptám se vás, zda se k tomu zavazujete na celý život? Ano. Ano. Ego coniungo vos in matronomium in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Olivia! Něco se ti zdálo? Pojď. Olivia měla pravdu. Zdálo. Byl to strašný sen. Měl jsem hrůzu, že se vyplní. Obleci. Pane, vyslíš? Mrlit mu mohu. Ať moje volání k tobě přijde. Quod Deus coniungo homo non separet. Ego. Matronomium inom. Odpusti, já zapomněl. Matronomium. Matronomium. To je ta hlava. Konjunkcit. Za chvilku to máte za sebou. Matronomium. Spiritus Sancti. Vemte se za ruce. Berete si tady ženicha ze své vůle? Ano. Ano. A vy, mladý pane, jste ochoten snášet tady s nevěstou dobré i zlé ve svazku manželském? Ano. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuj. Amen.
Chlapče, děti moje,